Strana 31, cvičení 4, přečteme si zadání. V logických řadách doplňte chybějící čísla. V logických řadách 26, 32, 36, 42, 46 je řada, ale logická. Já v tom teda žádnou logiku v té řadě zatím nevidím. Tak jak se s tím vypořádáme? Tak zkusím tady, o kolik je poposkočeno. 26 do 32, to je plus 6. Takže s tím už jsme se potkali, když se pořád přiskakovalo po 6. 32 plus 6, to je 38 a ne 36. Tak to ne, tady nebude pořád stále plus 6. Takže 32, 36, to je plus 4. Tak, 36, 42, to je plus 6, že by ta logika byla v tom, že se bude střídat přičítání plus 6, plus 4, plus 6, čili tady by mělo být plus 4, 42 plus 4, 46, čili aby to mělo tu logiku, takže tady by muselo být plus 6 a plus 4. Takže 46 plus 6 rovná se 52 a ještě tady plus ty 4, 56. Tak logiku mi to dává, snad to bude dobře, zkontrolujeme to až na konci. Pustíme se do druhé řady logické, no jo, a teď chybí začátek. No tak musíme tady 39, 48, 51, 60, 63, tak no, tak to budeme zase porovnávat. 39 do 48, to je 9, plus 9, 48 plus 9, no, to je 57, takže ne, plus 9 to stále nebude, takže to bude jiné číslo. 48, 51, to je plus 3, že by se to střídalo, čili tady plus 9, 51, ano, takže ano, takže ten princip té logické řady bude podobný, čili plus 3, ano, takže tady bude plus 9, 63 plus 9 rovná se 72 a je není hotovo. Jo, a jak se mám dostat k tomu prvnímu číslu? Čili ono se to střídá, čili před plus 9 je vždycky plus 3. No jo, jenže když budu mít plus 3, když přičtu 3, tak tam mám 42 a to by potom nebylo plus 3, ale mínus. Takže já to tady musím odečíst, aby potom platilo, že je to plus 3. Takže to bude 36 a plus 3 rovná se 39. Tak, teď by to i tohle mohlo dávat nějakou logiku. Tak se podíváme na to řešení. Jo, vypočítali jsme to správně. Fajn, takže ano, byla v těchto řadách nějaká logika, našli jsme ji a chybějící čísla jsme dopočítali. Buď si to budete pamatovat, až to budete dělat, anebo na to přijdete sami, anebo vám paní učitelka nebo pan učitel dá jinou logickou řadu, kde tu logiku najdete a vše správně dopočítáte.